Čo vám dal futbal do života? Pro mňa futbal je všechno prakticky. Ja som od malých, ako malý chlapec, niekdy od 7 let, když mě táta dovedl k futbalu, tak u neho som zústal a futbal je pro mňa prostě to je, jak myslím, že trenér Řebík řekl, že to je životní poslání, to není sport a ten, kdo ho chce dělat naplno, tak ho musí dělat doopravdy naplno a to nejsou fráze. Tento program vám prináša Ribeye Stars.